nového, něco, co možná neznáte. A vzhledem k tomu, že vlastně Samsung se snaží být nový, originální, tak jsme se rozhodli, že i tu vložku použijeme kulturní, jsem chtěl říci, taky novou, originální a použijeme jednu, nebo pozveme sem jednu velmi zajímavou kabaretní postavu z originálního brněnského kabaretu Komediograf a je to postavička Lyrik Duchoň, který se vlastně zabývá hledáním lyriky krásna a něčeho krásného, pěkného, barevného v našich životech. Takže dámy a pánové, vzácný host, kabaretní postava z Brna, pan Lyrik Duchoň. Ahoj, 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 ahoj. Děkuji moderátorku za mikrofon. Takže to je Lyrik Duchoň, ona se ta postavička tady musí ještě malinko zorientovat. Já se samozřejmě zeptám, pane Duchoni, jak vy se vlastně zajímáte tím hledat krásu, lásku, lyriku? Je to těžké? Je to sice kramánský těžké, protože jsme obklopení ošklivou ošklivostí, která nás bombarduje ze všech stran. Všichni jenom chtějí pracovat, všichni jenom chtějí být úspěšní a děti neposlouchají a děti se mají poslouchat, protože děti jsou chytřejší než jsme my. Jenom že my si myslíme, že jsme chytřejšími a to vůbec není žádná pravda, moderátorku. Dobře, tak já jsem se chtěl zeptat, co jste si pro dnešní kulturní vložku pro nás připravil? Já jsem si pro vás připravil sketch, aby jsme všichni měli představivost a viděli ten svět krásný, protože v jenom v našich hlavičkách může být někdy ošklivý a zběsilej a rychlej, ale ve skutečnosti je krásný a jenom záleží na nás, jak to uvidíme. A já jsem si pro vás připravil sketch, co všechno může být telefon, Samsung, a je to jedno, jestli je to Samsung, to může být Nokia, to může být cokoliv, to může být bude hodně lepší, když to bude Samsung dneska. Musím budu zápeček, já vím. Takže už je tady toto. Co všechno může být mobilní telefon? Protože mobilní telefon, když se zapojíme do naší fantazii a vrátíme se do dětství, nemusí být jenom mobilní telefon, ale... Co je teďka mobilní telefon? Já nevím, nějaký čmelák nebo... Ne, je to motýl, který si brouká! Motýl, který si brouká, tak to jsem nepořil. Co je teďka mobilní telefon? Nevím, tak něco na tom ovladač nebo... Ne, je to jitrnice, která je položená na tým jednička! Jitrnice, tak to jsem takovou fantazii nemám teda. Co je teďka mobilní telefon? Nějaký bombardér nebo... Správně! To mám radost, tak. Bombardér jsem poznal to. Co je teďka mobilní telefon? Nevím, tak nějaká čepice nebo... Ne, je to lupa ve vlase! Lupa ve vlase, tak to... Co je teďka mobilní telefon? Já nevím, nějaký knoflík... Ne, je to vocnák, ty moderátorku! Vocnák, aha, tak jsem nepoznal, ježišmarja, to nevím. Co je teďka mobilní telefon? Taky nějaký vocnák nebo... Ne, je to mateřský zamínko těsně vedle bradavky! Vedle bradavky, tak... Co je teďka mobilní telefon? Nevím, to je špatně vidět, tak netuším, tak nějaký vlas nebo... Ne, je to prostě moucha, která si sedla na hlavu! Aha, rozumím. Nevím, jako... Teď je mobilní telefon vítr! Aha. Co je teď mobilní telefon? Tak já nevím, nějaké plavky nebo... Kundička! Tak vidíte, když je trošku fantazie, představivosti, tak je vlastně zajímavé, co všecko může být mobilní telefon Samsung. No, tak pokračujeme. Dále čeká nás další prezentace. Michal Tichý bude prezentovat vlastně to zboží, které je tady na této straně. Tam jsou ty ledničky, tam jsou ty palačky, jak už máme natočené. Takže prosím.